Lanošinka píše, že za mě nebyla legitimní dobytí Říma. No, hele. Počkat, Mír? Mír? Co se stalo? Orisa vyhra... Vle, já normálně se s ním picnu. On se snaží, no jasně. Tak prosím vás. Legie už má několik prvních míst, jo. Myslím, že dvě. A v téhle válce se rozhodl, že Orise prostě dá ty karty, aby Orisa získala první místo, aby se Fidia přesunul do God Tieru. My máme, jak bych to řekl, rozdělený skupiny hráčů na úrovně a podle toho máme nějaký omezení základní, jsou čtyři ty úrovně a God Tier je ten nejvyšší. A Fidia, ať přesto, že s náma hraje skoro od začátku, snad nebo možná úplně od začátku, tak není pořád God Tier, nemá furt pohár a nikdy nevyhrál. A Legacy si řekl, že prostě dokope Fidiu do toho, aby vyhrál. A je to jako vtipný, nepochybně, ale abych pravdu řekl, tak mě to trošku vadí v tom, že Legacy nehraje na vítězství. A já prostě jsem proti tomuhle, ale tak to je prostě celkem známý, že prostě já si myslím, že když jsme se dohodli na tom, že máme hrát na místa, na to, kdo vyhrává, tak bychom na to fakt měli hrát, protože potom to dělá, rozbíjí to vyváženost té hry. Tak já vás přepnu do chatu a budu zase chvíli žvejkat, jo? Channel switched. Aha. Já jsem teďka zjistil, že na to potřebuju ještě dvě provincie z toho Leonu. A i když je velký, tak prostě poměrově říká, že za jednu z nich by dostal 80 nebo 90 Liberty Design. A to Tak prostě... klikni jednu a pokud je mi nějaký trochu A jsou devů. kruhá, no jo, protože ty přes devku můžu, no. Give access pass. Mluvíku. Já. A ty jsi nového stál, ty mě nemáš rád. Ale potřeba bych projít přes tvou zem. Ty tady máš Jsem ti to posílil. spojený hranice. Jo. Ty neumíš lidi přes tu pouště. Já jsem se nevšiml, že mi to tady vyskočilo, sorry. On bych ti to odklikl dřív, samozřejmě. Asi Zvenům už se nelíbí, ne, to jsou Arstoščani, kterým se nelíbí v mé krásné zemi. To ještě jsem neměl tak naklikaný prvky, že by manufaktura prostě s krávama. Jo, oni krávy jsou docela drahý, aha. Jo, on je nějaký event na ně. Jo, taky jsem měl, že manufaktura s krávama mi dá jako skoro jeden za měsíc. Jako to jsem nikdy takhle velký neměl. 3-4, jo, to je hustý, no. Ale prostě manpower je jakoby víc, no. Já jsem nikdy nepochopil, jakoby, co to ovlivňuje. Jakože vždycky mám pocit, kdy skákal úplně náhodně ty ceny. A to jsou asi nějaký, když se nějakých zemí, že jo, ale... A eventy prostě padnou. Něco jsou eventy jako daný časem, prostě mají, já nevím, plácnu, Fetch of Revolutions, Mean Time to Happen, něco, stane se tohle. Nebo jsou nějaký sopky prostě, nebo někdo udělá něco v zemi a ono to spustí prostě global event. Tak to bude i na tej, ne, na Wikině popsaný. Jo. Nevím, jestli ta sopka, jak vybuchuje, co to ovlivňuje, jestli to je taky vždycky, nebo jestli to nějak to... To je spíš náhodný, ne? Nevím, nevím. Kdyby to jako něco... Přišám poště Institution Spread, what the fuck. Už mi toho neřekl, to. To je Forta ve Farmlandu. To pro koníky. Mě nejlíbí na mých fortách, vole. Je to past, že on tě chce nalákat do těch fort. Právě, ten Reconquest bude sladký. Trojku, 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 trojku. Jo. Chceme někdo přispět na univerzity?
Jak ten na spread na univerzity už byl, ne? Nebo... To jo, já si chci postavit. A prostě, já myslím, že podpora vzdělanosti, víš co, jak to říkal Bill Gates, prostě když podporuješ vzdělanost v rozvojových zemích, tak tím zvyšuješ svůj vlastní bezpečnost, protože ty země jsou stabilní a je menší šance tam vzniknou nějaký teroristi. Ty jsi rozvojová země? Jasně, to mám univerzity, že? Takže jdeš čipovat Afriku? Jo, pošli si tam nějakou tu vakcínu. Tak teď je tam čipuješ Ježíšem, ne? Hej, to je dobrý, já mám do konce hry stovkový power projection skoro. No co? To jsem dobil provincie ze Srbska, mám za to plus 70 a ubývá jedna za rok. Tak to je trochu exploit, stovka, ale budu mít hodně prostě celou dobu. La Plata. No, takže předpokládám, že to skončilo velkou prohrou Orisy, která díky tomu získala své dvě karty, že? Jo. Ale zjistil jsem, že když vyhráváš, tak nemůžeš stabilitovat za dobré míry. OK. Což je jako for science docela dobrý zjištění, že jo? Vane, to jsi mi neporadil, že mám špatně edikty. Hele, já mám teďka totiž problém, jako osobně, zásadní v podstatě. A je to problém způsobený tím, že jsem si nestihl udělat jídlo. Aha, takže, to si jenom před chvíli. Takže já u toho jim, u toho streamování. Tak, já to tak. Způsobuje to, že nestíhám všechno jako rozklikávat. Hele, tak si když dáš mic hodně blízko k tomu jídlu a přihodíš kameru, která bude zabírat jídlo, tak to bude možná zajímavější, jak ten EU stream. A teď rozhodně. I když ty bitvy byly hezký, jako jak se Lege přesoval sem a tam, a potom zjistil, že mu vlastně stačí, když bude mít na jedné straně půlku armády a na druhé straně půlku armády a nemusí obě dvě přesouvat sem a tam. Tak pěkně. Se směješ, ale kdybys měl na zahrát tady 300 000 Rusů, tak bys taky přesouval celou armádu. No ne, právě, že ty si nejdřív přesouval celou armádu, že jo? Ale pak si zjistil, že ti stačí jenom půlka na každý z nich, takže... Mně to přišlo takový jako dobrý vývoj. Jinak Fidiovi doporučuji, aby se kouknul na všechny moje streamy předchozí. Je tam velká kritika toho, jak tam armádu, jo? To je promotion, ty vole, jak si dát promo na svůj stream, vole. Podívej se na moje streamy, do prdele, vole. Dělej. Právě jsi vyhrál válku, tak se podívej na moje streamy. Ale ty bitvy byly fakt... by byly fakt vyrovnaný, jo, ale jakože síla těch vašich zemí byla fakt podobná, hodně podobná. Orisa a Mugalci skoro stejný ve všem, nebo jako Mugalci měli trochu víc jako morálky, ale Orisa měla lepší jako jiný, měla víc manpower a tak, a takže jakoby si měl a ekonomiku, takže si měl jakoby v tomhletom náskok, jo, ale takže bych řekl, že to bylo vyrovnaný celkem, pokud jde o ty země. Ale to klikání těch vojáčků prostě Lege zvládá trochu líp. No. Jak máš teďka disciplínu? Málo. 111. Jo, ok. Já právě koukám, dám mill rating a koukám, že mám mnohem víc za disciplínu než ty, tak mě to překvapilo. A nejhorší disciplínu na světě mají Malajci. Dobrý tím, že prostě radši chlastaj někde. Přesně. Tortuze. Chlastáme rum, ty vole. Právě. Zrovna teď. Koukám, že už jsi plusu s Inkanem, drive. Jo, já jsem totiž měnil kulturu teďka, takže jsem se zadlužil, víš. Abych mohl udělat Japonsko za chvíli. Už to máš změněný? Tak proto. To se těšíme. Už to mám změněný, ale na Japonsku se ještě pár letka. Ale pěkný, tak to se nám líbí. Jo, to dobře, no. Jakože jsem hodně neschopný, ale tak neschopný, abych jen tak měl inka minus 300 měsíčně, což jsem chvíli měl. To zní jako Španělsko, máme Španělsko. V přímém přenosu mi skočilo Španělsko, tadá. Teda to bylo jakoby utrpení tohleto. Utrpení, přátelé. A ty máš taky pozitivní příjem, to je hezký. Kolik jsi musel naklikat, Leonu?
Asi tak 800 v těch bodnicích. Ježišmarja. Ten hejzl si nezapnul edik na to, víš jo. No, to je krásný. Španělský idie, no jo. Jsou trochu lepší než ty milánský, no. Někdo nechá to Arsto Škapeta. Ale a on se ani nepřesune to? Nepřesune hlavní město? To je docela dobrý. To je jenom u některého formování. Znovu Spain jako default asi počítá s tím, že ho tam prostě máš. Já jsem teďka formoval z Maroka dvě Sicílie a zůstalo mi Capital v Maroku. Ale pak jsem sformoval Itálii a to mi přesunulo hlavní město do Říma. Ale Polsko taky nepřesune hlavní město do Varšavy. No, ano, protože mají na to speciální ten tík jako Španělsko, že jo. Ale ani do Krakova, že jo. Mimochodem, teď mám plán na hru v Evropě, kterou si asi udělám. Začnu jako Švédsko. Potom chci udělat Maroko. Dostat ty 2,5 disciplíny, ale předtím si počkám ten švédský event plus do morálky. A potom udělám Maroko, který má do desíti, a potom půjdu do Pruska a zkusím vyrobit zemi, která má úplně nejlepší bojový staty. Protože to jsou země, které mají bonusové eventy do toho. A ještě můžeš udělat Švýcarsko, který má misi na 5% morálky. Ale jenom tě? Ne, misi... Stavěný Piedmont teda má Goods Produced. Ne, to... No, aj, to, ne, já to, je, to je plošná, Švýcarsko je plošný, když zabiješ Rakousko, tak máš event na 5% morálky. Fakt jo? No, misi na 5%. A nejsou to jenom žoldnéři plus 5% morálky? Myslím, že ne. Aha, tak to bych mohl ještě přesto. Ono i Rusko má, ale z Rusko je endgame tak, takže z toho už nemůžu nic formovat, takže už bych pak nemohl udělat to Prusko. Ale Švýcarsko by šlo, no, mezi tím ještě udělat. To je dobrý. Dítě jede, ty vole. Jsi jim hlavně neřekl, že to chceš udělat v příští multi. Co ne, už asi hrát nebudu. Ale to, můžu se na vás koukat takhle. A ještě je ta doba, kdy jsi s náma. Hele, já už budu v práci, tak si jedu všechny tvoje streamy. To je dobře. Vysměl views. To nevím, jestli jedu, krásně. No měl bych to asi na svém streamu, co? někdo by to mohl slyšet, co? Líbí se mi tady, že to je Prusko a má svého vazala, který se jmenuje Prasia. Má dokonce skoro stejného orlíka, ale s menšíma křídílkama. To je úplně náhodný, ale ten jako orlík. To tam fakt? Nějak dala, no. Já jsem nic nevybíral. Možná prostě ta hra věděla, co chceš od života. Tak jaká bude další válka, co? Ale my se čekáme na karty už teďka. Ty vole, tak tam dejte 4 aspoň. A nebo bude se dít něco? No za chvíli ti vyhlásím a půjdu ti vrátit karty. Ne. Jako můžete podle mě, když já nechci úplně hecovat proti Lotrinsku, protože to nemá cenu, ale mohli byste udělat velký námořní útok proti Texasu. Strašně dobrý. Který tady není v tomhle chatu, takže se nemůže bránit. Že by Evropa dojela do Ameriky? Jako Texas je druhej. A nemá druhý největší příjem, ale je to hodně vyrovnaný na té třetí, čtvrtý, druhý, třetí, čtvrtý pozici. Počkej, druhý, i když se nepočítám já, není první? Nebo... Jo, když se nepočítáš ty, tak je první, ale tak já nevím, jestli se ještě nerozhodneš hrát na body, že jo, třeba já nevím. Jo, tak já tak jsem skončil. To by bylo hodně kokocký. Jak to? Já dostávám minus 5 za španělské karty. Ale... Aj. Fakt? Má na tebe karty? What the fuck? Veracruz, Jalesko, Antision, Norten, Chile, Huanco. Ale... dobrý, no, hele Gorte, minule jsme to udělali. Minule se mi to stalo taky, že jo? A pak jsme to spočetli, takže... No, minule se to nepočítalo, to hele. No, dopočítáš 5000, ale neodečte se ty... No, jenže já dostávám jako gain, že jo? Minus jo, to, a teď to no, můžete... Rád bych řekl, že to je další důvod, proč vyrazit do Ameriky. Ale... To spočítáš jako. Jo, spočítáš to. To 60 budu za rok, že jo? No, hele, ale minule se to třeba jako nepočítalo, si myslím. A já bych to teďka...
No, ale protože jsem to si toho všiml později, teďka Gor to jako v roce jako jestli se udělal to teď. Počítá, tak bych to prostě dopočítal, že jo. No, prostě máš od, někdo to napište někam, napište si někdo na papírek, prostě, že Gort má od, já nevím, začátku tohle roku. Píšu se, ale tyhle... Tak bude to na streamu. No, 60 bodů za rok prostě. Přátelé. No, jako u mě třeba by to tu minulou hru, kdy jsem hrál za Perzi, dělalo pohár, víš co? Jako, já jsem byl jako 300 let takhle bez karty. Jo, ale ty podvádíš, takže ty jako vyhrál. Ale ty jsi neměl kartu jakoby z toho, ne? No já jsem měl právě po tom, co jsem sformoval Perzii, že jo, tak tam bylo zabraný území Perzie prostě. No ale to jsou kolonie tohleto, ne? Jako kdyby... Jo, tak to jsou všechno kolonie. Kdyby Gort nezněl tak salty, tak bych házel joky na to, že to je kalkulovaný tah, jak získat všechny symbol body za tuto session. What the f... co? Holif... no, ne. Co? Ta čtyřka, ne? Co se děje? Válka. Rusko proti Prusku. Ale Ulriku, já jsem fakt nevěděl, že ještě umíš být takhle dobrý, ty. Russian, Russian, nazdaj. Kdo utočí? Rusko, zautočilo na Rusko. Unification War, cože? No, ano. Co to je? Co je Unification War? To je Station of Union, ne? No, jo, no. Ano, to je... Pojmej stejného vládce, teda stejnou dynastii. Hej, tak to je skvělý. Sympatické. To je velmi sympatické. Já jako Holder Horses, pruský vládce se nehybou. Já jsem si říkal, co se bude dít. Jako... Tak by se mohli účastnit se třeba nějak vyjádřit, o co jde, jestli to je jako opravdová válka. Moje země se teďka zmítá v tom, v takový krizi a hlasujeme, nehlasujeme a tak dále. Někteří jako rodiny jsou proti, někteří jsou pro a tak někteří se rozhodli vytáhnout do Ruska a... Počkej, odkde je v Rusku demokracie, já můžu nějakou lidi hlasovat, WTF? My jsme ale Švédsko. Napis Russia, přesto už si bych říká něco jiného. Tam pochoduješ? Už jdu. Já vůbec nechápu, co se děje. Kušička ještě přejmenuju na royalisty a bez generála. Tak utačím. Parovka. A teď nemají stejného toho, ne? To byl nějaký event. Vítězství. Panika, pane bože, celá země se zmítá v panice. Oficiálně jsou pruský vojáci lepší než ruský vojáci. No, jako takhle, kdyby tam měl ten tech, ta je, 26, tak aha. To vyhrál podle mě. Aha, no tak to musíte zopakovat ještě. Já nevím, Rusko mi to si nabízí tady. Rusko. No, abych to přijmul. To nějaký pro gamer move, prostě vlastně, no. Tak já spojím Lejka. Jo. Mě zabijou? Ne? Hele, Ulriku, a mě... Hraješ to překvapení, nebo ne? Ne. Jo, fakt. Já jsem taky překvapený. Ty vole, jak budeš překvapený, až budeš stát v tom Kyjevě, viď? Tak to jsou dvě prvky, to nebude překvapený vůbec nikdo. Počkej, já jsem zapomněl, jak to dělá ten, jak to dělá koník. Ale prosím tě, Overlord, já tady mám nějaký jakože claimy a mise na tu ruteny, co je na jeho od nás. Tam je trus, tam nemůžem. Jenom nápis, ne? Takže Rusko se taky vzdalo jako možnosti bojovat o výhru, jo? User joined your channel. Okay. Wait, what? User teď jsem si všiml. Hele, jsme přilákali. PPL? Co? Ty mě influencuješ. Jo, je to možný.
To je ponížující docela. To je insult. Jako, já najednou koukám, jakýže mám vlastně měsíční zisk admin pointu. Co? OK. Jsi stará mu Američany, no. Já myslím, že Malajci influencují taky. Hele, Malajci, když jsme u toho, je to dry. Ano. Teď já pořád vypadáváme, ale já si nejsem jistý, který z nás není jako řádným rivalem pro toho Drvího. Ještě jednou, já jsem teď neslyšel, který z nás co? Je, že vždycky nám vypadne velet rivalry a nevím, který z nás jako vypadává, jestli ty nebo já. Jakože moje země je docela ve srému, takže předpokládám, že já. Vůbec nevím, ale ty jsi mi tady zabral nějaký ostrovy, takže asi kámoši nebudem. Let's go. No tak jako, ty jsi mě vyhlásil za rivala už dávno, tak jsem... No, protože jsem neměl nikoho jinýho, že jo, logicky, asi se koukni na naši velikost a na to, že sousedíme. To je úplně irrelevantní, kdo je rival, že jo. A je to jedno, já si stále mě si složit Japonsko a zbytek je mi jedno. Ty chceš složit Japonsko, jo? Ano. Mm-hmm. No, tak to asi problém bude, no, teď konc. Ale Rusko asi nebude mít bonusy za Maržič, tak co? Jo, počkej, to je mě pátné, to ani nemůže. Určitě by neměl. Ty mu nemůžeš ani... V podstatě bál bys mu asi dal tu kartu, že jo? Tak mu nemůžeš sebrat. Hele, dědíku... Nemůžu, no. Já bych mu dal Enforce Culture. Asi fun income. No to nic jako nedělá. Nemůžu. Jo, potřebuje dizlo, jo. Ne, tady bych na to potřeboval 4000 diplobodů. Okay. Dobře. To je vrácené. Tak nechcete na tu čtyrku aspoň? Diváky to nebaví. Já myslím, že to neustojíme, jako na internety. Mám nejméně diváků ze všech streamů, kromě toho, kdy přistávali prostě Amici na Marsu. To je možná jakoby reklamu, kterou si tě děláš. Žádnou. No, wow. Ten překvapený Pikachu face. Já jsem čekal, že to je nějaký jako pro gamer move prostě na vyhlášení někam. Ono to bylo pro gamer move na vyhlášení na RTN, že jo? Jak se teda stalo? Jakoby to je teda jiný event, nebo co se tam dělo? Nevím, říkaj, jako... Nebo jim měli stejnou dynastii jednu chvíli, že jo? A potom je nějaký event, ne? To se řešilo předtím, že tam co si se děje s nějakým claimem. Ne, tajmu neměl dědice, on musel mít vládce. Ano. A tak Prusko vyhlásilo, že vezme tu personálku. Hele, a dostáváš teďka... Ty nedostáváš body za ty karty, ne? Ne. Ale nemůžeš dostat kartu čtyřkou na něj. Asi. Jo, ale můžeš dostat na všechny, za kterýma sousedí to Rusko. Jo. Já myslím, že ji může dostat jenom na dost velký, aby je zrevaloval. Jo, to určitě. Ale jinak vím, že jak jsem hrál toho tvýho Marche, tak jsme chytali karty na jo, to jo, no, který to tam byl. Jasně, to jako přes subjecty ty karta skočí. Což jsme zjistili minule s Fidiu. Já jsem myslel, že ne. Já jsem tam vazala a skočilo mi to na Fidiu, takže. Channel switched. Ahoj Focus, stalo se teďka se stalo to, jak jsi asi slyšel, že Rusku umřel vládce a Prusko vyhlásilo na něj Climb Throne a udělalo personální unii. Takže teďka druhý nejvyšší Great Power. Ale oni jsou dohodnutí nějakým způsobem zase, takže... Tak. A opustili Prusko samozřejmě, teda Rus, protože nemůžeš mít takhle velkýho vazala. Jako, no jo, no, ale Rusům to nevadí viditelně. Asi to bylo jako rychle, asi to nemohlo být plánovaný, jako oni se asi nedohodli, protože byli furt v jednom chatu a nikdo to neslyšel. Ale prostě oni se nějak znají, takže asi jsou kámoši, takže to takhle vyřešili. Nejhůř na tom bitá je teďka Rus,
protože přišel o spojence, ale Rus má Clan State Mughals 2. Tady. Co? No nic. No a mezi tím Orisa prohrává válku s Mughalem, což ovšem znamenalo to, že Mughal předal dvě karty Orise. Protože Mughal celou dobu tu válku vedl proto, aby Orisa posílila a aby se Orisa stala jako ten hráč, aby se stal Godtýrem a tím pádem měl postihy jako ostatní Godtýři, ale Fidia se tomu zatím vyhýbal. Teďka tady všichni zbroje, jak vidíte trošičku. Hlavně teda ty Prusové a já si myslím, že Rus bude asi v pytli teďka celkem. No uvidíme, jsem na to zvědavej. Luční koníku, hele, oni ne to. Mughal vyhrával nad Ruskem a Orisou najednou. A Orisa to prohrála. A cílem Mughala bylo jakoby to, aby Orisa vyhrála. Takže on mu jako vnutil mír, že prohrál. Je to nesmyslný možná, ale prostě to tak je. Prostě Mughal chtěl předat karty Orise, proto aby Orisa bojovala o umístění, protože jak vidíte, dostával se na třetí místo, vyhrál pohár a stal se z něj Godtýr. A když se staneš Godtýrem, tak prostě pak nesmíš formovat Prusko a takové věci. Ne, není to zakázaný, protože nikoho nenapadlo, že by tohle někdo dělal. Jo, ale prostě není to zakázaný. A druhá VTF věc se stala teďka ta, že umřel Rusku vládce, Prusko na něj vyhlásilo claim throne a zabralo celý Rusko. Což se stalo, že z něj teďka druhý největší great power. Není to předávka kart? Jo, takhle. Hele, my v té válce... V té válce jako to tolerujeme. Ono i tady proběhla předávka karet. Takhle. Já si myslím tohle. Že pokud je jedna země silná a jinou zemi dotlačí k tomu, aby předala svoje karty... tak je to v pohodě. Přijde, nebo v pohodě, tak prostě se ta malá země nemá šanci prostě jako se ubránit. A tím pádem bych řekl, že se to prostě řeší tak, že mu to předáš a vzdáš se. Protože víš, že nemáš šanci, prostě to nedáš. To si myslím, že je legitimní způsob. To, co tady jako občas dělají nějaký lidi, já nevím, hele, tady Rus se dohodla s Mughalama, že se nějak předají, že to předaj a já si myslím, že to je trochu proti pravidlům tohle. Že to jakoby dobudeš. No jasně, prostě když mu vnutíš to, aby ti předal ty karty bez nějaký jako dlouhý války, tak je to podle mě legitimní. Ale prostě jako hrozně blbě se to hodnotí, jo. Prostě strašně blbě se to hodnotí, protože o 100 let později může být jiný stát silnější. Nebo ten, který, jako, který mu si dal tu kartu. Tak může být silnější, vyhlásit ti, nebo ty mu obráceně, on je oslabený, ty mu vyhlásíš a vyhraješ. Hele, prohrát na skvále na ligovej soud, já otevřeně říkám, že se mi nelíbí, když nikdo nehraje na body. Ale jako viditelně to prostě nejde prosadit. Prostě kluci říkají, že tahle hra je rozbitá už. Kvůli Trinsku, tak já nevím, takže prostě tady máme pár hráčů, kteří se na to vybodli a už na body nehrajou, no. A jako upřímně, pro mě je to teďka v takové fázi, že doufám, že si to užíváte a mně to přijde jako zbytečný, ale prostě doufám, že vy si užijete nějaký války. Rusko, Prusko vyhlásil válku o nezávislost. Ne, tak mohl propustit, ať mu vyhlásil tu válku znovu. Aha. Takže, tak no. Jak, prostě oni se nudějí, nemají co dělat, takže dělají nějaký věci. Vždycky tady vyšlo jednu armádu a pobojujou si, no. Tak já nevím, co to. A, ano, Lege prostě jako nechce vyhrát, takže se tím, nebo nejspíš nechce vyhrát, jako už. Ztrácí ve třech kartách, nemá už v podstatě, podle mě bodově, pokud to nedobyde zpátky, tak on už nezamíchá tím skóre.
Ale samozřejmě možný, že mám na mysli něco jiného, do čeho já nevidím, jo. Tady nemá aktivované pevnosti někde. Tady se dá kdy dojít normálně pěšky. Jo, tady nejsou pevnosti až kdy. To je zvláštní. Že bys dal ban na Mugala pro Gotyra? Já si nemyslím, on ten, jako Mugal má skvělý ideje pro World Conquest a pro hraní prostě single, ale pro multiplayer má normálně srovnatelný ideje. Byl jako dobrý, ale jako to bys musel zabalovnovat spoustu jiných zemí. To bys musel, já si myslím, že ale, že OP kvůli těm kulturám, ale on nemá žádný bonus těch kultur tady. Jako jasně, má teda ty integrovaný, ale to není zase taková výhoda. A podívej se, jak je velký. A nemá žádný ten bonus těch integrovaných. Prostě na multiplayer je to něco jiného, protože nemůže blobovat. Jo. Já si myslím, že třeba jako bojově Prusko, Rusko, Španělsko jsou silnější na multiplayer ty ideje. Kdyby si zakázal Mugala, tak by se potom mohlo řešit tohle. Hele, ano, můžeme se o tom pobavit jinde. Já si myslím, že to... Mě spíš jako chytá ta marnost, že nevím, proč tu hru hrajou, jako, nebo jakoby... Ale to... Já si tady nechci úplně vylivat cítíčko, já vám chci dělat radost tím, že vám to streamuju, jo, ale... Teďka Fidia na ní zautočí a bude mu chtít předat ty svoje karty asi, no. Jako jsou tady lidi, kteří prostě dělají všechno pro to, aby vyhráli, a pak jsou tady lidi, kteří řekli, že nebudou na vítězství hrát. Tak výsledek je potom takovej, že ty lidi, kteří si chtějí jako zahrát a zbojovat o to a dát si jako kompetitivní multiplayer, tak prostě jsou mezi dvouma úplně jako rozdílnýma světama, jo. A... Ale mám pocit, že to... Že to... Abych to řekl. Je celkem nová věc relativně, jako jo, tohleto. Prostě je vidět, jak jsou tady noví hráči a jsou tady hráči, kteří už jsou toho nabažený, tak jim na tom vlastně nesejde, jo. A Focus, Centrum Revoluce zatím nic, jak vidím, takže ještě v pohodě. Pak tady máme Lotrinsko, který je prostě jako o třídu vejš než všichni ostatní. Ale na body nehraje, jako jo. Nebo takhle. Lotrinsko udělalo exploity pro to, aby se dostalo na tu pozici, na který je. Pak se to zjistilo a PPL ustoupil, že teda nebude hrát na body. Což zase jako... Trochu třeba působí to, že... se Prusko nemusí bát, že vezme tuhle kartu. No, tak. Doufám, že se o té hře aspoň dovíte z tohohle streamu víc, kdo to třeba jako tolik nezná a to. Já to nevím. Ono je to náhodně, jako kde se spawnuje revoluce. Když jsi hodně silná země, myslím si, že když jsi dominantní power, tak máš větší šanci a taky potom ti vyskočí nějaký, vyskakují eventy. Ano, vysoký absolutismus, jo, ale to mám pocit, že skoro všichni už mají potom. Ale vyskočí event nějaký na cenu obilí a ty to tím můžeš nějakým způsobem ovlivňovat. Lanušinko, že nevědě, že se neumístěj, tak se chtějí nějak zabavit. Ale to není, ono to není pravda, jako jo. Protože
Rusko, podle mě, Rusko mělo 9000 nebo 10000 bodů. Jedna čtyřková karta to může jako rozhodit. Jako jasně, ne to první místo, ale to první místo vypadlo už. On nehraje na body. Takže to je tak extrémně vyrovnaný tady, o ty body. Ale oni prostě to za to nestojí, to... No a Lege, ano, Lege vedl nahoře a teďka ztrácí tolik bodů, že jo? Nebo ztrácí body a prohrál války, takže jakoby nezískává ty body. Takže jako je pořád 100 let a vyskočí ti karta na 4000, hele válka tady. Lotrinsko, válka s Lotrinskem. Prusko zautočilo na Lotrinsko. Jak se do toho dostalo rutiny, jo? No vida, tak to je zajímavá válka, ale jak se do toho dostali? To tak. Jak se na to do toho dostala Rus? Jak se do toho dostal Uhrik? Intervence. Že tam má dvě great powery, že jo? Papež a Tatarinky. Jo, a Prusko je jenom je... Aha, jedna, jasně. Stala se tady nějaká důležitá věc jiná úplně. Máme Japonsko. Hujaja. Johan, jenom jsme tě chtěli říct, že to PU bylo jenom kvůli tomu, jsme tam dostali všichni do války, jo? Jako, easy. Bylo to plánovaný přesně takhle. Tak to je krásný. To je krásný, určitě. Nejsem překvapen. Actually, moje intervence nebyla plánovaná. Takže si Ulriku skutečně to hrál, ten smích. Teda to překvapení. Jakože s tím stopu z válkou? No jasně, já jsem to nic nevěděl. Já jsem to taky nic nevěděl teda. Já už nevím, co je opravdu a co ne. A taky ne. Is this the real... něco? Jak je ta písnička? Real world? Nebo to začíná? Real life. Real life? OK. Is this just fantasy? No tak tady máme to, co jsme chtěli. Válku proti Lotrinsku. A je tam i papež. Já nevím, jestli papež se bude hejbat. Něco se tady děje, takže asi jo. Hezky. Rus to trochu vyhrává. No, nebyl bych tady, šel bych si na pomoc. A? Jo, tady jdou posily už. 43 000 pěšáků, pěkně Ulrik. Ve správnou chvíli, ještě tohle možná. A? Ten papež umí taky bojovat. A nadrilováno má, ha? Jo, to bejně vojsko už to píslo, aha. Pěkně, pěkně, pěkně. Já se nebudu srat zajíčkem. White piece, jak jde? Ty jo, tak to je těsné. Co na to Španělsko? Španělsko neví, co má dělat. Španělsko je v Americe, že jo? V americkém chatu. Ah. A Lotrinsko nějak... Nemá tak dobrou disciplínu, koukám. Nemá, no. Já jsem se díky tomu, že ho mám přišel do chatu, vzpomněl, že mám zapnout policies. Výborně, jsem rád. Přestaň pomáhat svou přítomnost. Já mám vojáky, který něco dělají, to je neuvěřitelné. Pan Japonsko, tak pojď se zapojit do nějaký války. Ne, já na to nemám nervy. Hele, už ani já na to nemám nervy, já to jenom komentuju. Asi budu muset něco vystřihat, protože já tady piju víno a luční koník mě provokuje, abych pomlouval hráče, tak jsem pomlouval hráče. A tak pomlouvej, ale pomlouvej před náma. Tak útoč. To je napínavý docela. To je bitva. To je jak v první světové válce, snažili se ho obejít prostě přes Belgii. Znám taky takový Němce. A co je účel té války? Frýsko. Vyhrát. Ne, ale jakoby.
Pepe Casual vyhlašuje ještě další varu, ty vole. Tak Crusada. Jo, tak Crusada. Wargoal je tady Friesland. No, ale jakoby, co si od toho slibuje tady tým? Tým napravo. Tak ukázat se. Mě se neptej, já jsem... Ty jsi klikal na intervenci. Já jsem klikal na intervenci. Tak určitě by bylo zajímavý si rozdělit nějak jako, víš co, že Rusko i Prusko se dělají v podstatě o jeden note, takže možná, že chtějí jako každý mít svůj, nevím. To nikdo neví. Ale papež hrdině dohle bojuje teda. Co jsem to zapomněl, armády v Rusku. Rusínec teda taky hrdině bojuje. Mají pěkný uniformy, hoši. Mukaus 2 jde po posilama do bitvy. No jo, proč mu nedali jiný prostě to, proč vypadá jak ten? Počkej, on jde jinam. jsme proti je přesile, tak to vzdal. 3000 vojáků to viděli a utíkají domů se svýma ženama prostě. Ty vole, to je vyrovnaný všechny ty bitvy. A 9 házíte, ty vole. Kdyby tady byl Rimmer, jenom papež už má děla vepředu teďka, no. Ale hodil ho hodně dobře, a. Ty vole, Reinforcer Armies Unit, ty vole, 175 000 mužů. A mezi tím bitva nahoře. Ve Sfalsku. Španěl je pořád v Americe, jsem zvědavý, co to dělá. Vždycky řekne, že je v Americe, jak mám pocit, jako, že to, že tam prostě jako zautočil. Ano, Lučínko, Niku, výborně, ale my, nám tady nikdo neprca. Nesouloží, my tady prostě jako bojujeme. Ale já mám pocit, že to vyhrává tady trochu ta kvalita, no.